Čau, vítám vás tady u toho dalšího videa. Dneska se nacházíme u bývalého opuštěného tábora. A hned takhle na úvod já jsem slyšel, vole, nějaký škrábnutí menší. Jsou tady bezdomovci. Tady v té přední budově by neměli být, ale... Ale tam v té zadní by měl být jeden. Pak tam jsou nějaké obydlené chatky, jinak byl jsem tady asi tak 10 měsíců dozadu. Viděli jste ve videu, že jsem tam mluvil i s tím bezdomovcem, který... Co dělá Štefane, rozcvičku? Kamu znova. Který nám tam říkal, že by tady strašit nemělo, ale my jsme tady zachytili úplně něco, jako, co asi nečekal ten pán. Každopádně nám se taky půjdeme podívat, Štefan tady ještě nebyl, tak jsem ho sem vzal, nějak to tady projdem, většinou to je tady všechno vymlácený, ale zkusíme se tady s někým spojit, protože tady byl předevčírem Dominik Ray a říkal mi, že to tady bude docela ostrý, takže i z toho důvodu jsme se sem vydali. No hele, já nevím, co k tomu říct. Projdeme to tady, projdeme vršek, je venku asi minus 10 stupňů, takže nic moc. Budeme se snažit, aby jsme tady nebyli třeba 2 hodiny. A uvidíme, jaká bude situace, co natočíme vzadu. Možná z toho udělám 2 videa, že to rozdělím a tak. Jinak sledujte tady žrací kanál, vycházejí tam teď docela dobré ochutnávky. Videa jako první na herohero.co/Mike a my jdeme na to. Koupelna. Tady v té budově není ani jedno okno. Je to fakt fouká ze všech stran. Ale proč tady nejsem se skládat? To je odnes, ty. To je vymácený všechno, už to je fakt jako dlouho opuštěný tady. Jako na pandemii vlátili, co? Tady to je celý propadlý. Tady vůle konec. No nějaký tohle. Pocity první z toho, Štefan? Tohle už mi přijde jako, že je vyšší level, no. Že jak jsem s sebou chodil jakoby do posud. Takže to bylo všechno takový jako, že jo, že to byly jako menší baráky, že to nebylo takhle roztáhlý, jako je teďka. Tady když se podíváte, ty schodiště jsou úplně jiný. Je to jiný stůl a je to o dost prašidelnější, jo. No hlavně je to jakoby vlastně, no, víceméně. Jako tohle je asi už vyšší laťka, no, strachu. Sám až nahoru. Jak? Sám až nahoru. Jdeš jo, tak já počkám tady teda. Ono to bude stačit asi jenom se. Ale jak jsme dole natáčeli to, jak jsme dole natáčeli ten úvod, no. Tak jsem tam slyšel, jako by se něco myhlo někde kolem nás. Jakože šoupnutí botou, víš, nebo něčím. Jo, takže možná tady budou lítat nějaký bezdomovci, viď? Jo, to je dost možný, no, to asi určitě, no. Že nemusí být jenom nahoře. Tam v těch budovách. Ty můžou být kdekoliv, no. Nemáme s sebou teleskop, nemáme s sebou nic. Maximálně projímadlo v baťohu a to je všechno. Teď jsme vlastně ve druhém patře tady té budovy a nevím, no, dali jsme cigáro. Na uklidnění. A furt tady jako slyšíme ty vole, nevím, to je jak kdyby někdo šoupal nohama nebo něco. Můžeme se tady podívat, jenom fakt jako fouká vítr strašně, ty vole, je zima, minus 10 stupňů. Počkej. No, ty úplně zmrzlý, že jo? Potím je normálně led. Ale ty bezděláci jsou jenom prostě tam nahoře. Protože tam to mají zabedněný, že jo? Tady by asi jen tak nikdo nespal, podle mě. Nevím, tady nic není. Přemýšlím, ty vole. Tam je netopír. Kde? Jo, tam lítá netopír, no. Fakt jak ty vole, kdyby někdo pohnul jakoby botou, když jako šoupl. Jsme, ne, my jsme přišli ze zdola, že jo? Taková chodba, jsme dlouhá.
A jenom levá prava. Tady kuplná. Jo, co jsme přišli předtím. Jo. No, když jsme šli po těch železných schodech. Jo. Tamhle jsou zrovna ty schody. Jo, my jsme z toho, no, my jsme předtím, jak jsme přijeli, jak jsme se byli podívat na střechu a šli jsme se ouřát do auta, protože ty vole, fakt jako zima neskutečná. A nebyli jsme ještě ty vole v tom druhém patře, podle mě. A fakt jako z toho mám divný pocit, kámo. Protože od první chvíle, co jsme sem přišli, tak vole, fakt jako... Jako by to někdo byl? No. Znova. Čumé rány nahoře. Tak kdo je? Něco spadlo, vole. Posvítám ho. No tady jsou záchody. To nešlo odsaď, to jsou podle mě ze zhora. No to je fakt jak... Někdo běžel. Haló? Tam někdo proběh, vole, bez prdele. Pšt. Teď kde je, kámo? No. Hlavně nemáme s sebou nic, ochu. Tady někdo proběh, teď ty vole. Haló? Tady. Patra jsou stejný, jakože. Jsou, no, tam byly záchody. Ne, fakt je neskutečná zima. Znova, ale teď dole. Tam něco na mě padá. Děláš prdel, ne. To bylo úplně slyšet, ty vole, nahlas, kámo. A tady, kdyby někdo běžel tady od těch schodů, jakoby směrem sem, že jo? Ale to je zima, kámo. Haló? A nic. Ani hovno. Hele, já zapnu spirit box rychle. A fouká tady jako svině. No tak co mi zbývá, kámo? Fakt jako je zima neskutečná, vole. Oh. Hlavně se všechno strašně rychle vybíjí. Ty král. Oh. Že bych vás poprosil, abyste všichni dali like a odběr. Protože ty vole, tady v té zimě tady úplně trpíme. Zdravím, nachází se někdo tady s náma? Jestli ano, můžeš prosím tě snížit tu teplotu? To nějak jebe, tak jako... Kamu, co to je, ty vole? Počkej. To fakt úplně jebe, ty vole, nevím, jestli to je tou zimou. Ještě jednou se zeptám, jestli tady někdo s náma, můžeš prosím tě ochladit tu teplotu? Nebo můžeš... Udělat nějakou ránu? To ti jebe. Čum, čum. To si děláš prděl, kámo. Hej, takže tady nikdo neběžel, vole. Čum na to, čum na to. Kámo, mě úplně mrznou ruce, těžce, ale. Tak jo. Počkej. Tady podstupujeme to a
To ti je čuna to, ty vole. A normálně, jak je zima, tak ten spiritbox, vole, normálně nechtěl, jako víš, fungovat tak, jak má. Ale ty vole. Můžeš prosím tě ještě do něčeho bouchnout? Kámo. Kámo, necítím absolutně ruce. Fakt ne, to je. Ty vole. Pšt. To je tam někde, vole. Je tu někdo? Haló? Jo, ty vole, to je zima, kámo. No takhle vymrzne, kdyby to někdo bylo, tak nevím. Nic neuděláme, hlavně s tobou nemáme nic, vole. Já jsem doma nechal ten teleskop, že jo. Mně sice nejde zavírat, ale jako, no nevadí, že jo. Ale já bych to tady dál asi neprovokoval, no. Jako buď, vole, tady nějaký bezdomovec. A ta teplota na tom spiritboxu, vole, se mi nezdá. Ale já mám totálka vybrzdí ruce. Češce, kámo. Ještě když držím, ty vole, světlo natáčím, to je konec uchu. Jestli si tady někdo z nás dělá prdel, tak vylez, jo? Vylez. Prostě nevím, ty vole. Fuh. Ošilenost, kámo. V minus 10 stupních, ty vole. Já úplně to takhle zmusím ruce, fakt. To by nepomohlo ani rukavice normálně. Ty krávo. Já bych to viděl tak, že se půjdem na chvilku zavřát do auta. No, a pak budeme pokračovat, ne? Protože tohle ne. A já nevím, no, jako, co myslíš? Myslíš, že si z nás někdo dělá prdel, nebo tady opravdu straší? Těžko říct, no. To je to, co nevíme. Podle spiritboxu, jako, víš co? No, ale ten spiritbox, jak se choval, tak to asi něco bude, no, jaký paranormální je. No, ale, vole, hlavně nefungoval tak, jak má, že jo? No, z nějakého důvodu. Mm. Bacha na tu díru. Ty vole, mě fakt zima. Hele, jdeme se ohřát do chů. Protože já fakt jako ani ty vole nemůžu zavřít ruku. Tu chvíli tak 8 minut, ne? To bude dobře. Ale jak dlouho natáčíme, možná 15 minut. Jdeme kam, tady teď člen. Takže jsme přišli do té další budovy. Byli jsme nahoře oznámit tomu jednomu, co tam má obydlenou tu chatku. Že jsme tady. Hodný starý pán, kde nám tady dovolil se něco natočit, 10-15 minut. Přišli jsme sem a začíná to školní jídelnu. Každý může zazpomínat na jídelnu, když chodil jako malej. A vypadá to tady fakt jako... Všude je to prostě posprejovaný, potegovaný, jo. Někdo tady má tu moc všude stříkat a sprejovat. A podle mě tamhle, to je průchozí do té další budovy. A tam už to je zase preobydlený, že jo. Ale vysvětli mi, co to bylo tam v té první. Byli jsme v té první budově a jakože kecáme, tohle natáčíme a slyšeli jsme kroky ve vyšším patře, ve druhém. Tak jsme se tam jakože Mike se rozjede, že... Ty čo? Kámo, jdem pryč nebo? Co říkáš? Jdem pryč nebo? Tak v tom prvním baráku, ty vole, jak jsme to... Ty to byla rána, jak svině. Vítr se zvedl. Haló? Je tam někdo? Já si myslím, kámo, ty vole, to není možný tady to. Padlo, ty vole, ze střechy, ne? Těžko říct, co mám jde. Musím něco spadnout, vole, z vrchu, ale... Odkaď, ty vole. Vole, nikdo tady není. Kamu, odkaď, ty vole.
Barána, jak svině, vole. Ale nejhorší je, že tady jsme dva, že jo, to je to nejhorší, ty vole. Zase no. Klasika. Ty krávo. Je přijde divný, že by tady s náma někdo, protože by nás někdo strašil, to asi ne. No ale však my jsme tam přišli do tamtý budovy. A hned, vole, co jsme tam přišli. Jsem ještě upozorňoval na to, že slyším kroky, že jo. To jo, ale to všechno bylo, ale nejhorší je, že se zvedá ten vítr vždycky s tím. To je divný, víš? To ten vítr je skupé zavě. To je rychovka. Ještě zima neskutečná, ty vole. No není to tak hrozný tady. No. Tady je to lepší právě. No ale přijdem sem, ty vole, a po pěti minutách, vole, nazdar. Ty král. Rána jako svině. To bylo zabitý, no. A to bychom slyšeli, vole, kdyby někdo něco, víš, jako, kdyby nás někdo tady haldil, vole. Tak slyší, že by utíkal, ale teď vůbec. To bylo hodně zabitý ta rána. To při... Předtím jsme tam slyšeli, že jo, jak někdo utíká nahoře. A kde co, jako mohl spadnout, ty vole? To je otázka, vole. A ten je tolik jde všeho, ty vole, místností, že ani nevíte kam, kde koho potkáte. Je to takový labirint tady, je to jako zajímavý hodně, no. Že fakt nevíte, no. Jdete do nějakého opuštěného baráku, který má 4+1, ale tady to je třeba 20+1, 30+1. A je to takový víc jakože crazy hodně, no. Co se bojíte? Tak naprosto šílený. Prostě od začátku, ty vole, kroky, rány, před... Ty zase vzadu. A je to tady všechno velký dosáhný a my jsme tady jenom na ty vole. Před chvílí tady něco spadlo, úplně, to jsem musel něco zasunout, ty vole, to byla rána jako svině. Zkusíme tady zapnout teplotu. Pokud se tady s náma někdo nachází, můžeš udělat nějakou ránu? O přístup k tomu spiritboxu. No. Píču vzadu. Vzadu. Tam a tam za náma, chuču na to. Melodie. Kámo, rána odtamtud a hned za mnou, vole, jsem slyšel jako někdo, kdyby prostě, vole, víš, jako zase nějaký šoupnutí. Mě úplně, jak kdyby se zastavilo srdce. Takže jestli nás někdo haldí, tak tady musí být dva, minimálně dva. Mm-hmm. Ale já si nemyslím, vole, že tady s náma někdo je. Protože ty, vole, by si slyšel, víš, jako, že třeba by, že utíkají někde, víš, jako, že se schovávají, ale prostě nic, kámo. Jinak, když zapnu spirit box a chci se ptát, tak to fakt jako jebe. Já si myslím, že to je tou zimou. Nedá se svítit, je fakt jako minus 10 stupňů, ty vole, možná víc. Takže funguje jenom teplota. Ale prostě, když to chci zapnout, tak spíš jako se to tlumí, ty vole, a nechce to správně ladit. A tady by týde, že to v té budově je větší teplo. Jako je tady teplo, abych se šel podívat možná tady. Protože zase rány od tamtuť, vole, a za mnou, přímo za mnou, vole, někde tady v těch místech, jsem slyšel, vole, nějaký šoupnutí něčeho. Nevím, co to mohlo být. Já se fakt bojím, jako bez prdele. Bouchá tady, vole. Ale čo, my teď půjdeme sem, vole, a uslyšíš rány tam odsaď. Skválně, počkáme chvilku, jestli... Zase tam, vole. To není možný, prostě. Tady je východ, no, tady máme auto, že jo? A jo. Pšt. Znova rány, vole. Ale, vole, já jsem slyšel kroky, vole, u auta, hej. Štefka.
tam byla rána a v zápětí jsem slyšel kroky u auta. Abych se šel podívat, vole, tady. Kdo spí tady? Kámo. Mé zvuk, vole, žaluzí. Zvuk žaluzí, bez prdele. Nemáme tady nic, jakoby se bude. Teď to slyší znova. Je tam někdo? Ty krv. No žaluzie. No jo. Ale teď už je zima. Kamo, asi pojďme, no. Pojďme pryč. No, pojďme pryč, vole. Ne, fakt jako se mi to nelíbí tady, upřímně. Nelíbí se mi to tady. Hele, já se s váma tentokrát rozloučím o něco dřív. Fakt jako tady to není prdel, takže lajkujte tady to video, odebírejte kanál a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau.